taťka je rybář od malička. Mě bral na ryby, strejda je rybář, brácha je rybář, takže jsme taková rybářská rodina a automaticky mě to nějak k tomu táhlo. No. Sám jsem chtěl chodit do kroužku rybářského, kde jsem si pak udělal i rybářský lístek. Takový ty obecné věci, navazování vlasců, jak se chytá, na co, kolik se bere ryba, která má míru, nebo jaká je míra ryby. Všechno se naučíte v kroužku, ale takový ty typy tajný, ty jsem dostal od táty. Já jsem spíš takový like, jako chytám to pro zábavu, nechytám to tak, že bych sledoval vyloženě na internetu, který pruty nebo který udice jsou nejlepší, který navijáky jsou nejlepší, nejsilnější. Mám nějakou výbavu a chytám to pro zábavu, chytám stylem chyť a pušť, takže ty ryby moc neberu. Letos mám jeden úlovek, který jsem chtěl vzít domů. Chtěl jsem ho vzít babičce na Vánoce od mojí přítelkyně babičce. A přítelkyně, která byla dvakrát se mnou na rybách letos, tak zrovna se povedlo to, že jsme chytli rybu, která se dala vzít. A rozhodla o tom, že tu rybu pustíme, protože jí bylo líto, smutně na ní koukala, tak jí bylo líto jí vzít domů a zabít, takže jsme pustili letošního kapra, co měli na Vánoce zpátky do vody. Nejlepší na tom je ten adrenalin takový, když se čeká na tu rybu, která zabere a potom ji vytahovat z té vody, tak to je takový adrenalin a vášeň, na kterou klidně počkám 3, 4, 5 hodin a není to problém a vůbec mi to nevadí. Vyčistím si hlavu a je tady krásně, tady ticho, nic mě tady neruší, takže je to lepší, než sedět někde v kavárně. Máme za celý týden toho hodně, za celý týden trénujeme, soustředíme se na ten vrchol, na tu sobotu nebo neděli, kdy hrajeme mistrovské utkání. Potom přijde zápas, většinou bývá 3, 4, 5 tisíc lidí, záleží jak kde. Je tam tlak, pak to všechno skončí a ustane, tak nejlepší je potom volno si zajít semka a úplně se od toho odprostit a vyčistit si hlavu od celého fotbalu, od všeho, co nás zrovna trápí a je to dobrá. Byl jsem na rybách párkrát s Patrikem Šimkem. No a musím říct, že rybář to moc není. Po půl hodině už se ptal, kdy to zabere, tak jsem mu říkal, jako, že to neovlivním, že prostě to není na mě a za další hodinu už zase škemral, že už chce jet domů, že mu je zima a takhle, takže jsem s ním byl, myslím, naposledy na rybách. Je to o trpělivosti a o tom vyčkávání, nebýt na všechno hr, prostě nic nepřijde samo, tak jak v životě. Letos jsem se k tomu nějak moc nedostal, jsem zklamaný z toho, kolikrát jsem byl, protože jsem měl zranění v letní přípravě. O letní přípravě vůbec nemáte pomyšlení na to, že byste šli na ryby, toho času je málo. Potom, když skončí příprava, tak jak jsem říkal, jsem se zranil, takže nechtěl jsem tady, nebo ani nemohl jsem tady být kvůli kolenu, který jsem měl zraněný. No, takže letos jsem byl párkrát a docela mě to mrzí, že jsem se k tomu tolik nedostal. Teďka, když si dám nějak dokupy, tak chtěl bych ještě párkrát před tou zimou jít, protože v zimě se chytá na dírky a na to jsem nikdy nechytal a neumím to, takže v zimě určitě nepůjdu, až zamrznou rybníky, ale teďka bych chtěl ještě párkrát vyrazit na ten podzim a třeba chytnout toho kapra na ty Vánoce. Tím se nerad chlubím rekordem, protože můj rekord není rekord. Chytl jsem běžného kapra, nebo úplně ne tak běžného, ale 70 cm přibližně, to je tak asi můj rekord kapr. Zatím jsem byl na rybníkách, jakože kde se chytají jenom kapři, ale chtěl bych se vydat nějakou řeku, jednojakou a zkusit chytat sumce, protože to taky myslím, že to je naše největší sladkovodní ryba, tak chtěl bych vyrazit s bráchou, který chytá sumce. Se chytá přes noc, je to náročnější, protože přes den ten sumec málo kdy zabere, takže se musí chytat přes noc nebo v noci a je to těžký chytnout a je potřeba hodně úsilí do toho dát, aby se to podařilo. A potom ten výsledek za to stojí. No. Já se moc nějak do konfliktu nezapojuju, nemám to rád. Radši se soustředím na sebe, tak to je úplně stejný jak tady. Radši se soustředím na to, co tam dám na ten háček a jestli zabere, tak abych někde nebyl odskočený třeba. A soustředím se vložně na to, tak jak na hřišti.